Jo, zdarec u krátkého videa, dalšího short videa, přátelé, z produkce Marty Metal Detectoring a taková lákačka na další video, který budeme natáčet a bude delší, bude o mincích, který jsem našel v listopadové hledačce, na poslední listopadové hledačce. Dával jsem to do soutěže, abyste uhádli, jakou minci nebo jaký mince jsem našel. Větší měďák, stříbrná mince, leží to tady přede mnou, tak kdo vidí, tak už to může teďka odhalit. Nicméně tady leží i zlatý prstínek, který jsem našel před rokem, přesně před rokem. A to, co je na něm vyrytý, je hodně zajímavý, přátelé. A to si odhalíme v dalším videu a myslím si, že to bude taková zajímavost pro vás. Jinak zítra se chystám na hledačku na Šibrinční vrch, kde bych chtěl začít monitorovat vlastně to okolí a trošku si k tomu něco říct. Takže určitě, kdo máte zájem, tak následujte, koukejte na naše videa a třeba příště zase u něčeho zajímavého. Čágos!